abych mohl udělat video. Jo, no, tak dobrý. Když už to jde. Jo, už ti to jde, jo, natáčet. Panček už nám natáčí. No, zavěšený favorit. Jak jde pověsit favorit? Spodní nástřik hotový. Motor vyprostal. Štítky zmatené. Když spodu to máme nalakované, tak proto vyklubíče jsou zpátky, protože jsme tam všechny dali. Jo. Budeme dávat i tady tyhle nové matky, ty máme. Ty jsou vací. A je to. Všechno nové. A plus jsme tady ještě vyvařovali tady toto, to vám tam hodím fotky. Bylo vytrhané, tak se to vařilo znova. Takže tak. Těsně. Dneska se bude lakovat. Podběhy byly zastříkané předtím, už jste viděli, nalakováno, výměna lemu, výměna prahu, zachovali jsme i krásně takovýto detail, čím dál se zlepšujeme trošku, já jsem nachlazený. Nové nitovací matice. Podběhy byly zastříkané předtím, se stříkal motorový prostor. Ještě jsem natáčel, jak to bylo zabalené. Takže originální štítky zůstaly zachovány. Všechny, co tu byly. Tady bylo vyvařováno. To bylo vyvařováno. Tady bylo vyvařováno. Tady bylo vyvařováno. Čím dál lepší jsme. Krásně bez námky. Už něco bylo děláno. Krásně to máme zavěšeno. Skoro co bude majitel. Na to my nemáme kapacitu. Zostane to na kolách. Si dojet. Tak se mi detaily, co miluju, že to někteří právě, když to měnil, tak to my, my jsme to dělávali, jsme to fikli, jenom navařili, zrušili jsme to kdysi. Dělávalo se to, pokud ty auta nemývaly hodnotu takovou, se už začínají mít hodnotu pořádnou. Když to zrenovuje, to fakt jako úplně od píky. Protože předtím byla tady ty tyhle věci byly měněné, jo. To je vyměněné. Jo, je to vyměněné. Viděli jste první video. Podívejte se na video. Vrchy jsou nové. Jo. A je to tak, že to nejde vidět. Kde by pán Skupšic to tak zvládl. Takže tak. Já se omlouvám, já jsem měl hovor. Takže nás mi někdo to volal. Jo, proto je to na kolách, protože podběh jsme měli, takže to je může být. Jo, předničilo. Tež, toto je originál, jak má být lepilo. Tady tohle bylo, tady ty byly díry vyvařováno tady s tím.
To jste už viděl. Jo, takže tak, no, že to je. Vrát si ještě na takovou dveře. Budu si ho nalakujou a ve středu to na předání. Takže to by bylo, že nalakovat dveře a budeme paničům a budu prosit a nalakovat. Tak dámy a pánové, máme pokračovačku. Nalakované dveře ze všech stran. Zvenku, zevnitř, ze spodu. Ošefované. Lesk jak blesk. A máme ještě lakovat dva blatníky a zadní kufr. Máme to na čtvrtý box. Je to auto a tři boxy tady tohle. Máme tady kapotku. Masku. A jedný dveře. Jo, takže. Super. Kapota je taky obou straně. Jo, všechno je obou straně. Všechno je dobře, takže. Takže tak. No, tak zítra se podíváme na zbytek. Kastla už rozmašlená. Tam zrovna spí na kompresoru. Tady ještě tohle zatřeme. Vevnitř to se ještě zatře. Zaristikované to je, ještě se to vyhoskuje. Což již vše. Tady se dělali. Tady se dělali nové tady ty uchyty. Bylo vytrhané. Nevím, jestli se to natočilo, že se to ještě vyvoskuje, že se to ještě tady tohle zatře. Zavořeno je. Ej, body jsme zachovali, jakož je skoro vyšli vidět. Trošku se zlepšujeme. Ho. Tak takhle je to rozmyšlené. Všechno zalakováno. Všechno hotovo. Další jeden celý projekt. Bude to materiál hotový. Tak. Na předání. Namazat. Venek, vnitřek, venek, vnitřek. Vnitřek, venek, naskládané věci z motorového prostoru kolem nádrží. A topení, baterka, všechno. Kolem toho. Krásný. Maska. Aha, máme zacvakla. Otevřeme kapotu. Počkej namazat věci. Kde tady ten? Otvírač kapoty. Zabíháme tady nové nitovačky. Na hangusy, co tam byly. Ty vole, to brže. No. Tak. Objeměné. Všechno. Zadní dveře. Hrnce. A
střížka, kolem šídlu srovnávané, kapota. A ještě ní. Kapota zvenku zevnitř. Trošku prachu. Motorový prostor. Už jste viděli v tom první videu. Co nebylo ještě poskládané. Co bylo jenom plaku. Tak. Blatníky jsou náhrada. Nesedějou úplně ideál. Že škoda, mají větší mezeru, mě se zná, tady to nejde sladit nějak úplně, tady tamhle jak však sedí, no, to má stejnou mezeru, takže jediná závoda, myslím, že tady na tomto, tady je menší mezera a tam je větší, jo, to má závady tady v téhle rožku, ale je to naštěstí tady takhle a takhle stejně. Jo, takže jak pod oknama nakované tohle bylo, tak i pod oknama, jsem nějak vyřezané. Je to zpátky nalepené. Tady si musím napájet elektriku. Pátky a ostatní věci. No, takže to máme všechno. Tak vyhladěno. I ty spodky. Pinkřík. Šoubiček. Ale máme tam novou tu. Tohle zátka. Takže je to dole. Taky na novou matku. Takže to máme přední čel. To už jsme viděli.